se s náma aspoň vysprchovat? Ne. Tady to vypadá, že to nebylo nějak šťastný s touhle slečnou. Ani s jednou to nebylo šťastný. Jo, vy jste takový celofilmový zoufalci. Jako. No. A tak to je dobře obsazený, ne? Jo, já myslím, že určitě. Nebo nebyl to problém nějak se o toho vžívat, jak ne, se říká? Vůbec, tak já jsem hrál jako bývalýho učitele, takže tam nebyl jediný problém, ten hrál homosexuál, jediný problém tam nebyl. Počkej, ty hrál učitele, on homosexuál, to nejde, tak jako, on je ale porodník, nebo co, ne? No. Jo, ty heterosexuál učitel. No, že jako nebylo to těžký herecky jako zahrát učitele, ale pro něj jako homo. Jako profese? Já jsem realitní agent. Neúspěšnej, ne. Neúspěšnej? Hmm. Který když si něco prodal a po té době už asi nic nikdy. Jako jednu nemovitost? Jednu věc prodal na začátku a pak už šel dolů. Zadrhlo, no. No, ale tak pro vás je asi komfort, když hrajete spolu přece jenom, když byste hráli s někým jiným, ne? To je fakt jako, já to vnímám, nevím, jsme se o tom spolu nebavili, ale no. Já to vnímám tak, že právě ty chvíle i když mimo, jedeš na to natáčení, že na filmování ohromná porce lidský. No, a že se, a navíc jako asi se můžeme mi říct bez nějakýho, jako bez, že člověk je, že on ví, když mu řeknu, teda nedělej tohle, tak on ví, že to není, jako, že to neříkám, protože bych já se chtěl zveditelnit, ale že, to, že si můžeme, že si troufáme si sobě říct i třeba negativní věci kolem nějaký scény, nebo... No a on to produkoval Beerman, bylo to vůbec zajištěný dobře? Teď myslíš co, jako? No filmování. Catering otřesnej. Pojďte si postěžovat, tohle je jediný místo, kde můžete objektivně jako, já jsem v životě nežral takový blafy, jako na tomhle filmu. Jo. Jo. A furt stejný, tam byl každý den stejný toast se šunkou. Asi levný jídlo, ne? No. Další stížnosti. Já jsem byl na dietě, takže já jsem catering neřešil, já jsem řešil toalety. No, taky toalety. No, tam byly taky dva stromy. A na tom nápis toj, ne? No, listnatý byl pro holky a bihličnatý byl pro kluky. A už to bylo takhle. My jsme se i drželi kolikrát, jako víš, jako když jsi šel na velkou, tak teď jsme si museli navzájem pomáhat. Navzájem pomáhat prostě, ty pozici, jakže. No. A Ondřej chtěl něco? No, my jsme bydleli totiž v takovým letním táboře, jako na Slapech. No, tam, kde bydlívali ty děti v roce 84. A od té doby někdo, tak jsme tam bydleli. Tak jste tam bydleli, čili i to ubytování. Jo, on asi chtěl, abyste se dostali do příběhu, takzvaně. To znamená... Jsme se dostali spíš do prdele, než do příběhu. Jako, že jste byli v 84. No. Jestli nás chtěl dostat dolů, jako, tak to se povedlo. Jako. Jo, takže to, ne, to je dobrý tady říct otevřeně, že jo, ať taky slyší nějakou... Jsem si vždycky mazal nohy medem, aby mi nešli mravenci na jídlo. Tyho, Hele, a jak vy to máte každý s filmováním? Třeba ty to nemáš moc daleko od toho, asi co mám já. Protože pro netrpělivý je to někdy problém. Vy s tím nemáte problém, Ondřej, s těma časoprostorama u filmu? Já točím rád. Jo. No. Bohužel to musím říct, já natáčím rád. Dobře. Musím říct, já natáčím. Jestli k tomu můžu, já bych točil rád. No jo. Ale tak já konec konců taky teď taky. Už jako no. Tak nás už odevše vyhodili, takže já bych se vrátil prostě jako. Ale oni vás odevše nevyhodili, no tak to jsou takový, hele, to jsou takový, podívej, pánovi taky není dobře, no. Ale tady jsou záchody dobrý, naštěstí. Ale mladý na to, že chodí tak často. On byl asi předtím v cateringu, víš? No, já dokonce nevím, jestli šel jednou nebo dvakrát, ale já mám podezření, že šel po druhý, no nevadí. Budeme ho sledovat. A... Je to dobrý, zároveň, tak jako na půl pusel. No. Čili nedívejte se na ně, jo? Nedívejte. No takhle, budeme si čárkovat a při pátý čárce zavoláme na urologii. Jo. Ale, čili vy jste s filmování vyrovnaný, já s tím mám problém, jak jsem furt čeká no. Takový, tak vám to nevadí, ty naopak. Jo. No to vím, že tobě to vadívalo, ale vy si to taky jaksi z propagačních důvodů nechcete takhle pokazit, jo? Jak se v showbiznisu říká, vstupenky a diváci, to je naš. No, a teďko, máte nějaký další společný projekt? Tak s partičkou jezdíte, ale jestli máte nějaký koncept, co byste si zase dali? Tak vymýšlíme si nějaký věci, ale... Tak ono v té partičce na druhou stranu, tam si jako zrealizujete skoro všechno, ne? No jestli. Takže to vám tak vymlátí hlavu, že pak už na nic nezbyte. A máte tam nějaký oblíbený místo, kam jste přijeli, kde to zbudilo neobyčejně
jaksi pozoruhodný, protože to je improvizace, že jo? Tak stalo se někdy něco kuriozního, jaksi ojedinělýho? No, teď, jako určitě, ale teď si nespomenu, ale vždycky to je kuriozní. No tak zase tak kuriozní to není, když si nevzpomeneš asi. No, protože mě teď napadá, že ty nejhorší nebo zvláštní ty byly, když, jako my jsme třeba s partičkou, jakože třeba hráli pro nějakou firmu. Jo, to může být a těžký. To je, jako... A oni chtěli, abyste to tam zakomponovali? No samozřejmě, jako dámeš ředitele do hry jedno slovo, ukáže se, že je úplně idiot. Ale musí tam být. Vždycky vyberou nějakého čtveráka z kolektivu, který je fakt vtipný a ten vám kuci pomůže, to je váš člověk. Ale to ještě jde, to je ještě lepší, než kdyby tam chtěl, abyste tam zakomponovali produkty jejich, to je ještě horší. Ale to už se nepřečíme. Produkty jsou dobrý, ty nemluvěj, jo, to je v pohodě. Ale že vám z něj udělají kolegu, jako dají tam náměstka. No jasně, no. Jako, já si myslím, se pamatuju jenom snad jen na Dolní Benešov, kdy jsem hádal, vy už jste byli pryč. To si řídil, jak si nemohl pít, proto si to pamatuješ. No, to ale on fakt teda jako hádal tak blbě a tak dlouho, že my už jsme... A on měl hádat, co znázorně. No, on měl hádat, co znázorněme, no. Tak jako ano. My, když už to neto, tak se mu jako už tak nabízíme, že třeba chce si odskočit už teda, tak to jako... A mám jaký nepsaný pravidlo, že mě většinou uhádne jako prvního, abych už teda taká měl klip, pak jeho, a Chmela tam sedí vždycky do konce. A tentokrát místo Igora Chmely tam byl Jakub Kohák. A ten samozřejmě se jen tak nedal, protože neznal ty naše interní ty, jak mu napovědět, aby už kurva jsme mohli se uklonit a jet zase pryč. Takže oni hádali, my už jsme tam potom přišli jako se rozloučit s lidma, on furt hádal. No. Já jsem říkal techniku, ať naložej věci, takže už se začaly nakládat ty židle, ty stojany a takovýhle. Pak jsme jim vzali mikroporty, všechno. V bundách jsme se my všichni rozloučili, oni tam hádali před tím rozsvíceným sálem. Jste odjížděli a bylo vidět, tak tam svítí místo, kde hádá ten člověk s Kohákem. A tam už byl vlastně jenom pravděpodobně Richard Genzer a Kohák. Že ostatní asi museli jít páčit ráno do práce. Že Kohák nepovolil, že byl, co on to byl, byl Kumžákův culík? Ne Kumžákův, to není Kumžák. Knížák. No, tak vidíte, tak jak to mám uhodnout, ty vole. Mezi musíte říct, ale kdo je Knížák, že? Kumžák, ty vole, no, je to stejný, je to vodka, ty vole, ale to je jedno. No tak pozor, Knížák je hezčí než Knížák dokonce. To je zase věc jako názor. Ne, ale on je to Knížák. Knížák. No, no. A Knížák nenosí cop, legendární. No on nenosí cop, on nosí takový Knížák uhon. tak to dělal Kohák blbě prostě, no. Já myslím, že to je Knížákův cop, no tak. Ne, ale na druhou stranu tak Knížák je tím, jak si známý, vlastně je to na něm to nejznámější, ten uhon. Teď už to vím. Škoda, že jste nevěděl v Dolním Benešově. No vy jste mu neukázali před tím Knížáka? Jako na fotce. Ale my jsme to nevěděli, co jo, jako... takhle byste nemohli vědět, co se bude hádat, no. My jsme byli v Londýně teď se podívat společně na muzikálu, teda úžasným, a když jsme vyšli ven, tak Richard plakal, ať už ho nedáváme do Drákuly. Já jsem říkal, já už do Drákuly nechci, to je ostuda. A na čem jste byli? The Book of Mormon. Aha. To je slavný, ale já to neviděl. No, ale to je báječný, fakt, jo. Ale je to výtečný. Ale tak, Richarde, ve vašem věku už baleťáci chodí do penze. Já jsem měl být v penzi už 12 let, kdyby nebyla revoluce. No. A je obdivu... Ne, kdybych tě nevzal do televize. Ale je obdivu... To s tím souvisí. No to je náročné. Na nejdůležitější je pamatovat si ten rytmus, to jsem ocenil, že si hned věděl, víš... Dá ho jako uhod. No, co chceš. Takže... Bohromě, a jak často to hraješ teďko? Vždycky odehraju vlastně... To hraješ, tančíš. Tančím, hraju. Vždycky udělám jakoby jedno představení a mám 2 až 3 dny volno podle toho. Kdy chytneš dech? Kdy chytnu dech a kdy mě pustí lékař. Chápu. A to bylo jenom tak, to jsem měl na půl plynu, že jo, to nebylo. Já vím, a to si z něj děláte... Na český muzikál, je, hele. Hra, vy si z něj děláte perču, ale tančí z vás nejlíp, pánové, sorry. No. My jsme jednou byli s Michalem na takovém muzikálu a to bylo tak blbý. To jsme museli vidět. Počkej, a to bylo tak strašný, že ten hajzel mě potom, on se potom děkuje, že jo, těm ano. Asi hodinu se pak děkuje nějakým sponzorům a těm paním, co šili ty kostýmy a těm, co přivezli ty látky, těm paním, co šili ty kostýmy a těm, co vysadili ty semínka tolna, jak z ní byly ty látky, a ty paní, co šili ty kostýmy a to. A tam byl ten režisér toho představení, to teda nebudu říkat, kdo byl, a Michal se ke mně naklonil a říká, a on má rakovinu.
posledním stádiu. A já jsem, a to bylo tak blbý ten muzikál, že já jsem mu to uvěřil. Teď jsem se mu v duchu omlouval, no, protože jsem říkal, jsem si kruci, tak on takhle na smrtelný posteli ještě takhle tohle to. A ten režisér mě dělal akorát srandu, že jo. Že ten režisér se ještě tvářil jako celou dobu takhle. No, takže to působilo důvěryhodně. A já jsem pak přišel na to, že dělal jakože je skromnej, jakože... No je to taková, skromnost má takovou svoji pózu, to je pravda. Ale mně se líbí Richard Zatesal, ale pánové, tu jako všechna čest, ani vy, ani já bychom to asi nedali, ale můžeme se domluvit, až lidi odejdou, že bychom se to zkusili, protože zas taková machrovina to není. Co? Jo. Já jsem teď sám překvapený z toho, jako. Jak to bylo, jak to bylo? Negativně, ne? Jako negativně? No jasně. Takže možná byste to vyloučili dodatečně teďko ještě. No ne, to nemyslím z této tý... Pro uměleckou jako, nedostatečnost. Tý party, ale tak jako, já jsem fakt žil, a ono člověk zapomíná, no. No jak kdo, víš? Tak já jsem asi zapomněl, jako. Já už si asi přijdu jak na tom natáčení. To je strašný, jak ty hraješ. No to, nic, to... já jsem akorát zapomněl, koho to vláčím celý život za sebou. To bylo mě, že jo? Něco říkáš a tak se dozve, jak to mluvíš, debile. A on, ten Petr Nikolajev, měl třeba připomínky k němu. Ano. Jako režisér mu řekl třeba, nesedej si tady, ano. Jo? A já mu řekl, ty vole, sedni si, to je debilní přece. Tak frér tu scénu dělal takhle, že nevěděl, jestli si má sednout, aby ty vole aby by ho měl oběma, jo? Že ho drezuru jako leta, že jo? Ano, on je zvyklý vlastně na tebe jako na režijní pokyny a teď mu tam do toho les Nikolajev nečekaně. A Nikolajev je zase takový hodný, takže ten zase pochopil, že tobě do toho nemůže tak líst. No, tak nejtěžší to má Richard, no, no. No, já jsem byl úplně schizofrenik. Tady režisér, tady Suchoš. No ale zase s ohledem na tu roli, tam to nevadilo, ne? Gynekolog, homosexuál. Udělal jsem si tam nějaký svý věci. K večeři budou šváby, píšete tady jedna kapitola. No já doufám, že nás se to netýká. I když zase na druhou stranu, já je mám docela rád. Šváby? Zkoušel, samozřejmě. A vy jste si dal švába někdy? Dal jsem si. Já, ne, že bych to nějak jako významně vyhledával, nebo že bych se tím živil. Nicméně, když třeba jsem někde, já nevím, v Africe nebo v Ázii, tak si je z chutí dám, protože ku podivu stačí zavřít oči a oni mají docela dobrou chuť. Chutnají jako oříšky. Jakou úpravu si dáváte? Většinou jsou smažení. No, nejen šváby, ale různé stonožky a podobně. No dobře, ale bych... smažený šváb a nic k tomu už? Můžete si to dát tady zdobený v republice. Stonožkou. Tady v republice. Existují, nejen tady, existují specialisti, kteří vám udělají přímo menu, ne že by to byl knedlík se stonožkami, ale vypadá to docela podobně. No ne, ale jako ty šváby, vy říkáte, můžete to jíst samotné. No ne, ale proč říkáte, že vlastně nás to čeká? Jako i tady, kde na to jo, tak nejsme úplně. Ne, já neříkám, že zrovna úplně nás, ale že jeví, se to, jeví se to jako docela dobrý přídavek ke stravě, pro Afriku, pro ty země, pro Ázii a tak dál. No a přibývá lidi, co jsou vegetariáni, vegani, pak už jsou úplný negani všeho. Ale těch šežravců přibývá určitě víc. Jo, no. Ale ne, ale že tady je, a pak je cibetky a nový světový nepořádek, já vůbec nevím, co to je cibetky. Cibetka je zvířátko, ale v tomto případě je to zkratka, uskupení států, které by jednou měly, na něž by měla přijít řada zase u Lizu. A prosím vás, vy jste sjezdil celý svět vlastně, že jo? Tak, dá se to říct. Máte to spočítaný zhruba, kolik zemí jste viděl? Nemám to úplně spočítaný, před několika lety mě to přinutili spočítat. Jo. A to bylo, já nevím, před 5 lety asi to bylo 130 zemí. A vy jste byl hlavně v Africe hodně taky? Afriku tu miluju. Jo? A co tam máte tak rád? Samozřejmě lidi, protože ten život je tam takový syrový. Ano. A potom přírodu, která je fantastická, že jo, nikde nic takového neuvidíte. Aha. A co je tohle třeba? Jo. To je z Kamerunu, kde jsem dělal takovou reportáž, jak jsem učil pygmeje hrát basketbal. Pygmeje učil hrát basketbal? To jsou pygmejové,
na takovém velmi odlehlém místě. Pardon, a jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že nám odešel míč, bohužel. Jako rozbil se. Já jsem to chtěl jsem to dotáhnout až na olympiádu, ale nějak se to nepodařilo. Nepodařilo. No, na pygmejskou samozřejmě, no. To... S jedním tím pygmejem, jo? S jedním, no, tady pořád, tady jste s gorilama koukám, nebo co? Že jo? Jo, to jsou přesně tak, to jsou gorily. Ježišmarja. A vy jste tam s nima volně takhle? Já jsem s nima úplně volně, dokonce jedna se mnou zkusila hrát na babu. Počkejte, tak skutečně přiběhla ke mně. Já nevím, jakou ona má představu o babě teda. Jakože přijde, vyrazí vám dech a máte babu, jo? To nebyla úplně největší gorila. No ale bohužel já jsem jí to nemohl vrátit, protože jsme měli přísně zakázáno se jakkoliv hýbat. A hrvát se s gorilama, no, to chápu. A tohle třeba? Neměli... To vypadá spokojeně, vypadá to, že sežral nějakého českého novináře, brát. Ne, úplně ne. To je pěší safari, že jo? Aha. Ne, není. To... ne? To by asi dopadlo špatně. Tady jste zase? To jste na severu někde? To je v Arktidě. Takové a vás to takhle baví, tak třeba takovýhle klimatický, ty, když Afrika to chápu, ale tam je teplo a tady taková zima, tohle? Tohle to bylo docela nepříjemný, ale vzhledem k tomu, že víte, že jste tam jenom na několik dní, tak se vám to tolik nevadí. A co jste tam dělal? Jste tam učil někoho něco? Ne, tam jsem ještě nikoho nic neučil. Tam to bylo naopak, tam učili mě, jak jezdit se psím spřežením. Takže jsem tam několik dní se staral o ty psy. No tohle to teda není, to je... No to je obdoba toho, co mají Američani tohle na měsíci. Tohle to je severní pol teda. No. Řekněte mi, vy teda píšete to někomu na tělo, že víte, kdo to bude hrát, nebo to napíšete a pak se to teprve obsazuje? Než se to napíše, pak se obsazuje. A teďko vy přijdete na ten... Popravdě, může se to samozřejmě upravit určitě, ale když přijde třeba napíše. Jarda, který vypadá úplně jinak, se to předělá. Pokud něco hrát. No a teďko mě zaujalo, že ono se to tak všechno prolíná, pornostar a zároveň teda Playboy, čili ono se to tak jako vlastně prospojovalo už dneska, že jo? Bohužel ne, to jsem jedna z výjimek. Obvykle je modeling a porno striktně oddělené, takže neuvidíte fashion modelky někde v pornu a neuvidíte porno star moc ve fashionu. Jo. Jsem to teď odevřela dost, jako... Občas, když opravdu někde kvalitní... Je to dost nakládačka teda. A co konkrétně? No je to pravej Playboy? Ano, je. Tam zavolejte, máte číslo dokonce. Jo. No. Ne, ale tak to jsem si říkal, že už se to tak prespojovalo a ono... Obvykle ne, ale občas se i v tom fashionu nebo v tom modelingu dělají výjimky, když je opravdu někdo kvalitní a opravdu někdo také fotí, nejenom jakože těší je tak. A vy teda to děláte v Česku, ale i po světě, že jo? Je v tom nějaký rozdíl, jako v českém pornu a světovém pornu, nějaký trendy jiný? Tak v Čechách už nepracuju hodně dlouhou dobu, několik let. No, ale tak kdybyste to měla zhodnotit, jako český porno. No je to rozdíl, protože prostě česká mentalita a český přístup, to je jeden velký amatérismus a rozhodně... V pornu taky, jo? I v pornu. No a zrovna jako? Vy sám jste říkal ohledně té české mentality a toho českého přístupu, tak je to i v pornu. A jak se to projevuje v pornu? Jakože to je taková myšárnička? Ne, jako tak u nás je to většinou styl a la rychlé prachy, nebo něco podobného, nebo takové ty amatérské. A hlavně každý si může jít doma kameru a natočit se u toho, udělat cokoliv, dát to na internet, je to velký king, že jo? No tak zatímco venku? Zatímco v zahraničí to tak většinou nefunguje, no, tam je to trošku přísnější a opravdu se dělají ty velké filmy, i velkofilmy, třeba 3-4 hodiny celovečerní film. S erotickou zápletkou a podobné, takže je to trošku víc profesionálnější přístup. Výstup celkově. Asi to taky líp platí, že jo? Tak jako já mám ceny stejné jak pro Čechy, tak pro zahraničí, to je jedno, ale rozhodně. No v tom K-pornu se hodně věcí, jak ji můžeme odnaučit. To ano, ale uvědomte si, jaké množství mladých kluků si myslí, že může být... Špatný začátek. Tak i starších pánů si myslí, že by mohly být jako hvězdy v pornu. No a pak vyhoře jak papír. No a to si myslíte, že o někdo má zájem? No nemá. Nemá, ne, to je jasný. No, jako neumí vlastně nic a ty pozice jsou hrané a všecko. Jo, oni ty pozice jsou hrané a divák to pozná. No to, co děláte doma, je úplně něco jiného. Tyto pozice jo, musí být otevřené. Jo, to do toho netahejte. No vidíš.
neříkej. Ne, ale vy říkáte, co lidi dělají doma. Je úplně něco jiného, než se děje na scéně, ano. No to je jasný. No, takže nemůžete tahat to, co děláte doma, na scénu a myslet si, jaký jste velký Kingové. A nikdo tam nic netahá. Ale to si spousta těch nováčků myslí. Myslí, jo, ano. Jo, jo. Takže nejdřív musíte otestovat, že ano? A můžete mě říct, Angel, a vy, když jste doma, taháte tam to z práce? No, netahám. Ne? No, to je základní věc, co by každý měl oddělovat, soukromí a práce. A jak to doma oddělíte? Ne, úplně jednoduše, tak jako nemám nic soukromého s lidmi z práce, nepodvádím a tady ty věci. No, ale tak máte. To samé, jakože netahám lidi z práce k sobě domů, nekombinuju to se soukromým životem s rodinou, s přáteli. No to chápu, a když máte třeba doma přítele, tak byli byste tam udělali lidi z práce, ale... No to je jasný. Když přijete domů a je tam přítel, tak jak to oddělíte od té práce? No úplně normálně, jsem prostě stejný člověk, jaký jsem, ale jako nekombinuju to nějak, neřeším to s ním. No tam netahala to, co jste si zvykla v práci, jako jak jste říkala, to nám tam netahejte z domova, tak abyste netahala z práce nějaký vaše vyumělkovaný pozice domů. Tak jako samozřejmě, že netaháte. Kravinky jako. No ne, tak jak to oddělíte? Tak jak říkám, tak můj soukromý život je soukromý život. A třeba nemám, v práci děláme něco s lidmi, s kterými prostě pracujeme a v soukromém životě, když prostě je po té scéně, padne klapka, tak s tím samým člověkem z práce nic nedělám v soukromí a podobně. Takže v soukromí mám některé lidi, domů, v práci mám některé lidi a tím to prostě hasne. Přijedete domů, utahaná jako kotě. No, já. A teď si jako pustíte televizi s partnerem, jako co? No, pustíme si televizi, díváme televizi se na kecá, prostě, říká, co, prostě normální život. Co bylo novýho? Dneska nic. A co ty? On říká, já pořád v gay pornu, taky nic. A pa? Nemám normální život, tak vařím, umývám záchod, ne, to já myslel jako všichni ostatní. Já myslel po televizi. No co, jako? No když pak jste s partnerem v posteli, jak si jako jeho milenka, no. Tak jestli tam netaháte něco z té práce? No netahám a pokud tahám, tak je to na vzájemné dohodě. Jo, že on řekne, občas něco přitáhně, jo. Tak to je jiná, to je jiná. No a...